vrací se z křižáckých výprav. Robine, ty nejsi mrtvý. Nejsem, ale zabít mě zkoušeli. Jenže v jejich vlasti vládne korupce. Zákon jsem tu já. A strach. Chci šerifa svrhnout, aby ho to bolelo. U moci ho drží jediná věc. Peníze. V noci budeš obírat šerifovi lidi. A ve dne? Budeš sám sebou. Tak se dáme do práce. Příběh nejslavnějšího zloděje všech dob v moderním zpracování. Robin Hood. Ve středu ve 20:15 na JOJ Cinema.